Jo, a jsme tady. Čož to prostě lidi, vy máte prostě blok, který má očička a nožičky. To je prostě mega. Nejvíc, co můžeme! <skrý> Ču se, já jsem Tomši Vdejka, dneska to z Minecraftu a dneska se podíváme na Minecraftový server na Windows 10 edici. Proč? Možná uvidíte a možná vás přesvědčí stáhnout si po dlouhý doby třeba Minecraft pokud ho třeba dlouho už se nehráli, a uvidíte, že je úplně totálně jiný na Windows 10 edici. Jednoduše, já jsem se teďku nedávno kouknul prostě na Minecraftový servis, co tady momentálně mám na a, Pocket edici, nebo teoreticky na Windows 10 edici, a, neboli teoreticky, můžeme to nazývat i Bedrock edice, protože Minecraft momentálně tu verziu začíná nazývat Bedrock, Bedrock edice, nevím proč, divný jméno to je, ale v podstatě tahleta verze je dobrá v tom, že v podstatě vy můžete si propojit jak počítač, jak PlayStation, jak Xbox, tak dokonce i mobil, na jedných serverech. Vy můžete hrát prostě s kámošem, který bude tam třeba sedět a bude hrát Minecraft na mobilu a může se připojit přímo k vám, což je podle mě hrozně luxusní. A neskutečně je to super jí v tom, že prostě můžete se takhle propovat jakoby a s vašima kámošima, když to někdo má úplně něčím jiným. Ale to teďka řešit nebudem. Dneska se podíváme na Minecraftový server na téhleté edici, protože jsou úplně totálně jiný než na normálním Minecraftu. Na normálním Minecraftu máte klasický normální všechny textury, a máte tam prostě klasický všechno, co můžete, co všichni známe, že jo? Jenže tady to je úplně totálně jiný. Hned uvidíte v čem. Ještě ale než se do toho vrhneme, tak budu moc rád, když hodíte like na tohoto videjku a pokud budete chtít něco podobného, abych příště zase natočil, tak mi to dejte vědět v komentářích a pokud tady bude například 800 like jako vždycky, bude to pecka a jdem se do toho vrhnout. Začneme tím, co je tady momentálně asi největšího, uh, jako co se týče těch serverů a asi tak jako i nejlepšího, je Hive. Hive je normální Minecraftový server, který byl na Java Edici v Minecraftový a v podstatě ten server docela začíná se rozjíždět tady na této edici. Jdeme se do toho vrhnout, připojíme se na ten server a hned uvidíte, v čem je tak superový. Tak, připojili jsme se konečně do Minecraftu a čučte na to ty krásou. Vidíte tyhle ty customizované textury? Vidíte tohleto? Vidíte, prostě úplně totálně něco jinýho to je. Čuště na to na tyhle ty momentální miniatury, o miniatury k minihram, který vypadají úplně luxusně. Neříkejte, že tohoto máte v normálním Minecraftu, že prostě v normálním Minecraftu máte takovýhle hák nebo co takovýhle. Prostě to tam není. Tyhle ty customizované textury se mi neskutečně líbí, abych se přiznal. A vypadá to opravdu luxusně. Jenže tohleto, Není všechno lidi, tohle není všechno. Jak tady si můžete všimnout, tady tohleto, tak tohleto jsou customizované skiny. 3D skiny, ano. Je to tak, mimo tady si můžete všimnout, že mám tady na sobě můj klasický normální skin, ale tohleto, tady si vy vlastně můžete koupit za peníze, ano, je to za reální peníze, ale je to v přepočtu tady nějakých 310 uh, Minecoinů. Ale je to přepočtu asi 50 korun. Neoreticky u vás na Slovensku je to asi nějakých uh, 2,5 eura. Ani ne, 2 eura to jsou. Takže musím říct, že to je úplně totálně v pohodě cena. Jako je to, je to strašně malá cena za to, že prostě vlastně máte skin takovýhle. Úplně v pohodě. Takže jako, tohoto opravdu jsou velký rozdíly. Ale zároveň se to liší i v minihrách. Jak si může třeba všechno tady na tomhletom. To mu dá třeba Hide and Seek. Uh, tak vy... Já jsem si to pár kádečko zahrál. Je úplně totálně jiný. Hned si za chvilku nebojte, zahrajeme si jo, zahrajeme si jo. Ale ještě předtím, než půjdeme právě na tu minihru, tak se musíme přece nějak vyšperkovat, ne? Půjdeme si změnit nějaký ten skin. Já bych se přiznal, tak já už jsem si tady, jako jsem tady už párkrát pár hrál, kvůli tomu, že mi to totálně nadchlo. Tak v podstatě já už jsem si tady koupil jen takový skin. Jsem takovýhle detektiv Platypus, takovýhle ptakopisk detektiv. Uh, pokud jste viděli ptakopiska Perryho z Finias uh, uh, a Ferba, tak to napište do komentářů, protože to je nejlepší seriál, co může být. A osobně se mi ten skin strašně líbil, protože jak je prostě totálně 3D Ale zároveň si všimnete, že on je i trošičku, mi přijde i trošku větší Možná to dělá jenom ten klobouk, ale to je jedno Prostě se mi strašně líbí, jak ten skin je totál 3D že to, jak mám ten z zadu a podobně, ty nožky Všechno možný, ten, dokonce mám jakoby i i Ten, mám e, i, víte co e, Jak se tomu říká sakra tady vepředu, zobák Jo, <laughs> mám dokonce i zobák, všechno 3D je to prostě pecka. A já jsem si řekl, že když už teda budu mít natáčet tady tohoto videjko z toho, tak si prostě udělám radost a koupím si ještě jeden skin. V podstatě tady ty tři skiny, co tady máte, tak to nejsou jediný skiny, co si vlastně můžete koupit. Když tady pravím tačítkem a to momentálně kliknu a dám tady prohlédnout jiný, tak nebo škej, jak to je, tak tady dám si obchod The Hive. V podstatě máte takhle obchod, tady momentálně mám nahoře nějaký ty, nějaký koiny. Takže já si tady můžu koupit teda nějaký skin. A mně se hrozně líbil tady, tady ten donutí skin. Takže já si ho asi Koupím za těch 310 coinů Teď chvilku počkáme, než se mi to tam načte. 57 korun to stálo, což je úplně totálně v pohodě. To je prostě, jako byste si měli, když si, když si chcete koupit ty krásou, A, a ani popcorn v kyně nestojí uh, to, není za tuhle tu částku. Pop, popcorn v kině stojí daleko víc, než tady prostě skin v Minecraftu. Uh, a to je prostě topka. Lidi, tohoto je nejlepší skin, co jsem kdy v životě viděl, ty kráso, že můžete mít takhle 3D skin a můžete vidět přes svoji hlavu. Kdo by sakra nechtěl vidět přes svoji hlavu? <laughs> to je to nejlepší, co může být, hej boha. Takže jo, lidi, dneska tady budeme hrát tady za tohle Donuta. A jdeme se rovnou do toho vrhnout. Máme tady teda nějaký minihry. Máme tady teda Hide and Seek, ten si dneska zahráme. Máme tady uh, detran a máme tady Mudr Mystery, což je taky oblíbená minihra. A ještě tady máme dokonce Treasure Wars, což je taková minihra, je to v podstatě úplně jedno a to samé jako Bad Warsy, akorát tam teda ochraňujete čestku, což taky není vůbec špatný. Ale začneme tím, že bychom si zahráli teda Hide and Seek, protože Hide and Seek tady je opravdu luxusní. Až ho uvidíte, tak se opravdu budete opravdu divit. Na Jednoduše, máte tady prostě takovýhle auto, že můžete back to hub, že můžete vodit prostě zpátky. Tady máte your locker, ve kterém vy si můžete teda vybrat nějaký věci. Koukám, že dokonce i mapu se jak můžete na to dát, dáme si třeba gold rush. A tady si můžete vy, vystylizovat, vy, vy můžete si tady vzít nějaký nožičky a vožíčka. Jenže tyhle ty nožičky ty máte pod tím blokem a vočíčka máte na bloku. No, já vám to nebudu tady vysvětlovat, za chviličku to vyudíte sami. OK, máme si teda vybrat blok, máme mapu Gold Rush, kterou jsem teda chtěl já. Dáme si Gold Ore, budeme teda za Orečko a za chviličku hned uvidíte, jak se předělám. Týká se tady o cápek je za kostlivce, úplně luxus, jak je to tříde. Jo, a jsme tady. Čuště, to prostě lidi, vy máte prostě... Blok, který má očička a nožičky, to je prostě mega. Nejvíc, co může pět. A, ah, ok, rychle se musíme jít momentálně schovat, protože tohle není moc dobrý. Dej, počkej, za jaký blok bychom se tady mohli, nebo kam bychom se mohli schovat? Potřebuju se schovat jako gold uh, block. Boha, to není moc dobrý. Gold blok se musí schovat. Doháje, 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 doháje. Počkej, tak já, já se schovám sem, jo, dej mě. Na 100% nikdo nenajde, hej. Hele, už jsem se schoval. <laughs> Blok se tady momentálně schoval, ty graso, Ale lidi, Řekněte mi, neříkejte, že to není luxusní, že vy můžete být prostě blok, který má svoje vlastní nožičky, který má očíčka a můžete si tyhle ty nožičky i očíčka potom nakastomizovat, jak chcete, aby jakou měli barvu. To mě prostě přijde totálně luxusní, úplně totálně něco jiného, než prostě v normálním Minecraftu. No v Minecraftu prostě vidíte, že prostě se pohybuje blok, nějak se tam prostě motá, všechno možný, ale ne, tady má prostě svůj ty svoje vlastní ty, svoje vlastní nožičky i očíčka. To je prostě top. Já nevím, jestli to hrozně líbí, hej. No tak, myslím si, že bychom možná mohli dát taunt. <laughs> Jak se to ukázalo, ne? Hej, top. To je top, ok. A za to jsme získali teda tři pointy. Takže koukám, že takhle můžete získávat si ty pointy. Což je docela fajn. Ještě potřebujeme tak. Uh, co bychom mohli dát dál? Musical Magic Cloud. To je i s partiklama a to je to za pět pointů. A uh, dáme tohoto. Ok, to bylo docela dlouhý. Získali jsme teda pět pointů za to. A byl, mělo to teda i partikly, což je docela fajn. I když teda, máme teda ještě tři minuty, než teda jako to teda jako skončí. Koukám, že už mám dokonce i match. Seeker Smasher 4000, no 1000 teda, sorry. Uh, takže já se takhle nechám prostě takhle uh, first person a počkáme si teda, než nějaký cápek za náma přijde. Nejbližší je nějaký tamhle ten. Já jsem teda čekal, že budu mě tady najdou jakože dřív. Takhle takovýhle gold or tady mezi tím prostě, kdo by to sakra čekal. Že tady mě prostě nikdo nenajde, ale tak dobrý. Zatím, zatím se držím, nespím to nějak přehánět. Ještě dvě a půl minuty tady mám. oh, pozor, někdo se tady k nám začíná přibližovat. Já si radši vezmu meč do ruky, já jen, doufám, že ten meč teda není vidět, ale tak budu v to doufat. Ale ne, ej, dobrý, ten cápek jde nahoru, on je totálně někam mimo, takže díky bohu za to. A ne, počkej, ne, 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 běž pryč, běž ode mě, kámo, ještě mám minutu a deset sekund. Ještě mám minutu na to, abych tady přežil, takže ne. Cooler Ginger, prosím, běž taky nahoru. Počkej, level up mám, OK. You are now high level 2. <laughs> OK, 15 pointů, že jsem to, to, že jsem tady zůstal 4 minuty, že jsem přežil. A je to zatím v pohodě, ty kráso, hej, jako držím se. Ještě je 7 hydrů, takže musím říct, že teda ty síkři, co tady momentálně jsou, tak jsou asi celkem trošku mimo. Já doufám, že teďko nikdo prostě nepřijde ke mně. Ještě 40 sekund mám, boha. Kámo, ne, nechod sem. Říkám ti, nechod sem, 30 sekund mám, já to chci vyhrát, boha. Já to chci, boha, vyhrát. Ne, teď mě najde. OK, tak, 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 tak prej ne. <laughs> okay. Nečekal jsem, že, bych to, že by to bylo takhle jednoduchý. Fá, jako vážně toho, to jsem třeba jako vůbec nečekal. Že prostě jednoduše tady prostě bude pobíhat blok, který prostě bude mít nožičky a prostě... <laughs> Kámo, já jsem tady. Tady jsem, kamarád. Ej, Hazard! O, <laughs> ten blok! <laughs> Game over! Nice! Získali jsme to, dali jsme to ty krásně úplně na pohodu a počkej, jsem tam na vyobrazený nebo ne? Longest hidden, 4 minuty. OK. Aha no, tak ten sápek to měl jakože Longest Hidden. Town pointů, ten má 50 nejvíc a most block skilled. No, tak nejsem tam nevadí, ale... Ty kráso, abych se přiznal, vůbec to nevypadá špatně ta minera, prostě já jsem hladicí, který už hrál a zároveň jsem tady hrál i Murder Mystery, který si zahráme právě hned teď, protože Murder Mystery je tady úplně totálně jiný. Hrozně mi to připomíná Robloxový uh, to Murder Mystery, protože uh, máte tady zároveň teda coiny, které můžete získávat, jakoby přímo, který prostě tady má blikaj na vás, ve si mě, a je to prostě suprové, jednoduše. Nemůžu to prostě tady nějak jako to, prostě nějak pokecávat, je to prostě luxusní minihra tady v a podání. Takže jo, mapa byla zvolena s pěti voutama a máme tady teda konečně hru. Máme tady konečně hru, takže uvidíme, co teda budu, jestli budu murder nebo ne. Tady máte zároveň takovýhle ty shopy. Za pět coinů si tady můžete koupit kafe, anebo. Jo, já jsem innocent, to oh, Vy si můžete koupit kafe, anebo něco jiného a můžete za to právě něco dostat, což taky je docela zajímavý. Uh, Mě přišlo, že za. Oh, tady máte ten coin, by the way. Ty coiny musíte právě sbírat, abyste si mohli potom teda něco koupit. Tady máte počítač. What the f OK. A další coin tady máme, další coin, díky moc. Budu mít pět coinů, můžu si koupit teda něco od... Na Ty hajzláte, ty jsi mi to sebral, hele, coin. Díky. Tak koupíme si tady to, jo. OK, máme teda speed na 15 sekund. A to jsem čekal, teda něco lepšího, no a tak nevadí, hlečky. Může... Ne, to je šerif, to je šerif, to ne. On měl uh, luk, že jo? Vlastně za každý coin vy získáte i zároveň jeden exp, což je celkem fajn, abych se přiznal protože uh, potom dej samozřejmě si můžete jako nějak level upovat a podobně. Musím říct, že prostě tohle je dobrá varianta uh, Murder Mystery. Hrozně to prostě připomíná Robloxovou variantu. A tady zároveň, když umřete, tak právě najednou tady máte takovejhle hrobeček, což je prostě luxusní. Takže jo, to se mi fakt líbí, hej. Fakt se mi to líbí. Lidi, napište mi do komentářů, jestli třeba hrajete na Hiveu, takhle uh, v té edici, Právě, protože mě by to docela zajímalo, kolik z vás momentálně co koukáte na toto videjko, tady právě hraje na tom, tomu serveru. Protože, uh, jako toho to je prostě pecka. Game over, ok, Innocence wander the round, takže survived 10 bonus pointů. Dobře, asi ho zabili, hej. Je, yeah, já jsem tady to. most coins collected, hele, vendeli, je tady, nice, jsem tam, čiště na toho Donata. <laughs> Ten Donat, ježiš, to je top, to je top lidi. OK, a murder teda byl pěkně na nic. A jo, toho jsem tam viděl, toho Murdra, hej. Hej, tak to je docela zajímavé, abych se přiznal. No, OK, dobře, takže vrátíme se do hubu zpátky. A zahrajeme si teda ještě jednu hru. Uh, můžeme si zahrát buď Detran, který je taky docela zajímavý, protože vy si tam můžete právě změnit co ty, co právě tam dávají ty pasti, tak oni se změní na smrtky lidi, jo. Úplně totálně luxusní smrtky. A nebo si můžeme zahrát Treasure Wars, protože Treasure Wars uh, je taky jako docela zajímavá varianta, máte tam docela dost nových jako vychytávek. Uh, já si myslím, že si zahrajeme ten Treasure Wars, dám si solo, protože... Uh, tým tady dělat s nikým nechci a dáme si takovou rychlovku, protože uh, já vím, že prostě Bad Warsy jsou na hodně dlouho a dáme si prostě takovou rychlovku, spíš vám jenom ukážu co a jak tam je momentálně novýho, jo, jo? Takže tady to máte, tady máte teda váš ten váš, uh, jak to říct, váš poklad a tady máte tak výdlo malinkatýho robotka, který si neustále můžete upgradeovat. Uh, za diamanty mám dojem a že prostě když si ho upgradeujete, tak automaticky vy získáte víc goldu. Prostě budete víc goldu získávat, Je takový ten, takový ten generátor z Bedwarsu, co si pamatuju, co byly třeba na Gome HD a podobně. Což je prostě taky pecka. Jako, že to takhle prostě tady udělají takhle, takovýmhle stylem, že tady dají prostě je robotka. A máte tady takovýho cápka, který vám nabízí prostě třeba 32 vůlu za, za 4 bloky, nebo tak nějak to bylo, nebo za 5 bloků. Wow, a já jsem rovnou hned spadnu, protože by se mi tam bagnul blok. Že jen kvůli tomu, že se mi prostě bagnul tady blok, že se mi tam prostě neplejsnul. Tak to prostě, víte, jak se bagují ty bloky? Hej, to je jako něco s mým připojím k internetu, nebo jako co to sakra je? Tohle mě docela jako trigruje, abych se přiznal, protože tohle je pěkně na jako to jak to mám tady potom stavět, jako půl, půl hodiny tady mám stavit prostě nějakou věc a jako ne nedostavím se tam, nebo já, já jako nevím. Tohle to mě fakt štve, jako občas abych se přiznal, ať už na to, tady dávám ty, ty bloky krásně, tady cápek už ale tamhle si to tam začal stavět, takže bych si měl spíš vzít, počkej já si vezmu, já si vezmu ty diamanty, díky kámo. Čauko, majsa, <laughs> potřebuješ jenom dva diamanty na to, aby si to mohl No, takže já se teď nejhotím ty dva diamanty. Uh, upgrade for two diamonds, pecka a sakra, ten sápek už mi jde dá zabít, hej. To bude špatný. Tak, dobrý, schodíme ho, schodíme, jo? schodíme ho, schodíme Počkej, já půjdu sem, no jejda, a už je to tady, ty kráso, v podstatě, jakoby, jinak toto, jinak to uh, ani nefunguje, nebo nefunguje, chci, chtěl jsem říct, že v podstatě, uh, žádný, jakoby, jiný novinky tady ani jako nějak potom nejsou, a uh, opravdu, musím říct, že tohoto vypadá prostě super, závěc, co to tam vidím, ty kráso, že tady máte prostě, jako HPčka, to je docela taky zajímavý, počkej, kde já jsem byl, já jsem byl tady, takže mi to tady zmizelo, kvůli tomu, že já jsem teda umřel, ok. Wow, a toto je pecka. Tady ty customizované věci, mě se prostě tohoto strašně líbí. Nevím prostě, já jsem z toho hrozně udělaný, ale hrozně se mi to líbí. Ok, hele, vrátíme se teda zpátky ještě teda na, uh, na hub. Tohle byla teda fakt rychlá hra a dáme si ještě poslední jednu hru Detranu. Ok, jsme momentálně tady. A jak si můžete všimnout, tam máte dva koslivce, který se teda už proměnili. A vypadá to prostě luxus tím. A teďko se jdeme na to vrhnout, jdeme teda na, na ten pořádný Detran tady počkáme si, než tady teda oni tam teďko proběhnou, protože tam, jo, cápek už to teda pustil. To je v pohodě. Počkáme si, počkáme, že jdem dál, jdem dál, jo. Na pohodu, tady on už to teda, už to, oh, už to pustil, OK. Hej, čiš, to prostě ty emo, emoji tam momentálně tam byly jakože, že tam, že jste umřeli, tak jako tam hodili ty emoji. Wow, já jsem spadnul jako kokos, nevadí, já jsem si tam právě dal ten líp, jsem právě to chtěl zkusit, ale nevadí, hele, půjdeme tady tudy, myslím si, že se mi celkem zatím daří, že jsem, uh, momentálně teď na druhém checkpointu, pecka, tak, počkáme si a jdeme dál. Good, tady si můžu dát ten líp, abych byl trošičku dál, a jdeme dál rovnou, mě by zajímalo, kolikáte je osobně teďko sem, protože, teďko oni to pustí, ne, No, je, a zrovna jsem chtěl říct, že to tam pustí ty kráso kokos, a tak nevadí, no hej. Takže počkej, půjdeme tady tudy, tady si dám ten líp, abych byl trošičku rychlejší. Bylo by dobrý, kdybych se umístil na nějakým dobrém místě, ale spíš pochybu s tím a tím skóre, že jo. Eh. Však to víte, no, jak to bejvá, hele. Šup, tady to můžeme dát rovnou, teda aspoň já to doufám, že ječko... Oh, dobrý, zvládnul jsem to. Rovnou jdeme dál, pojď, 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 Takže to vypadá, že jsem druhý, hej. Ale pochybuju nad tím, že jsem druhý. Tady máme další checkpoint. Jdeme nahoru. Přeskáčeme to a jdeme dál. Tady máme TNT, on to tam zrovna dal cápek, děláš si srandu země. Tak, rovnou tady prosvišti. Poč, pojď, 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 pojď. Přeskoč to a další checkpoint, poslední, předposlední checkpoint, hej. Tady to přeskákej, oh, no vážně, vážně super, jsem to tam přeskákal. Ok, teďko tudy, nesmím se dostat do té vody, v pohodě je to. Tak, hoši, mi sedíčka, tady mi úplně ty srdíčka, ne, to je prostě topka. Hele, pojď. Woo! Jsem tady, kolikáte jsem, já jsem druhý. Nice. To jsem osobně nečekal, že takhle budu na dobrém místě, já jsem čekal, že budu takový pátej nebo něco takovýhleho. Ale, že budu druhý, to je docela fakt super. Takže abychom to se sumírovali jenom, tak jako by co tady je teda úplně jinýho, takže tady taky máte teda takový ty emoji, co jste teda, teda mohli vidět, když někdo umře, tak se tam vyhodí nějaký to emoji, a nebo když umřete úplně, tak se tam samozřejmě taky vyhodí ten uh, gravestone, nebo ten náhrobek tam máte, že jo, což je docela taky super, abych se přiznal. No a samozřejmě tady máte i tohoto, že když třeba, nevím, co to jestli, když jste umřeli, podle mě asi jo, když jste umřeli, tak se vám tady tohoto hodí. No, je to zajímavý. No a samozřejmě nesmím zapomenout na ty suprový, uh, ty, uh, víte co myslím, ty smrtky. Ty jsou prostě taky suprový. Jako takhle customizovaný prostě postavy tady. Mně se to hrozně líbí, já nevím proč a hrozně se mi to líbí. Dobrý, takže jo, teď se na tady vidíme, jak jsme teďku dopadli, já jsem tady, ale čuž to, to jsem já, hej, počkej, ne, já jsem Donat. <laughs> já tady s Doratem jsem tady, čus. <laughs> A je prostě topka. Takže jo, lidi, já myslím, že pro toto videjko to bude asi nádherně stačit. Doufám, že se vám tohoto videjko z takového customizovaného uh, serveru líbilo. A uh, jinak, co jsem se tak koukal, na jiných serverech to je taky něco obdobného, ale většina serverů nemá takovouhle spolupráci jakoby s uh, Minecraftem, že by tady měli takovýhle customizovaný 3D skin, jediný Hive to má momentálně a to se mi strašně líbí. Takže je možné, že se to potom příště, no v budoucnu, přidá i na jiný servery, osobně bych byl hrozně rád, kdyby to tak bylo. No a jo, ja. No a já myslím, že asi tak, lidi, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, pokud chcete, abych natočil zase nějaký takovýhle video z tohohle sedu, tak mi to napište do komentářů a my se uvidíme někdy příště, mějte se, čus!